Historie hokejbalu. Jak to všechno začalo? Hodit školní tašku do kouta, vzít hokejku, tenisák a hurá s kamarády za barák. Tento každodenní letní rituál pamatuje mnoho příznivců her s hokejkou. A přesně tímto způsobem byl položen základní kámen hry, nazývané hokejbal. Byla spousta měst a spousta kluků, který jsme to vlastně na sídlišti honili. Nám se povedlo tady v roce 1992, jsme si postavili, dá se říct, vlastníma rukama svoje dvě. První tady hokejbalové hřiště v Kladně a bylo to určitě nádherné, že jsme mohli hrát doma. No. Jak by mělo budoucí hřiště vypadat? No, mělo by vypadat. Základ by měl být asfaltový povrch. Ty rozměry sem se nám asi sotva vejdou, ty minimální, což je 20x40 metrů. No a mantinely by měly být přibližně jako hokejový, takže těch 122 až 135 cm vysoký. No. Zpočátku se touto hrou bavili především hokejisté, aby si zejména v létě zpestřili své tréninkové jednotky. Jenže takzvaný bendy hokej, nebo též hokejbal, začínal nabírat na popularitě a jedním z prvních, kdo si toho všimnul, byl Američan Raymond Leclerc. Ten na začátku 70. let 20. století sepsal vůbec první oficiální pravidla hokejbalu a v roce 1974 uspořádal premiérový hokejbalový zápas. Ten se konal v Leominsteru ve státě Massachusetts. Netrvalo dlouho a hokejbal se dostal i do Evropy. Výrazné krůčky v České republice udělal hokejbal na přelomu 70. a 80. let minulého století. V roce 1984 byla sepsána první oficiální pravidla a v témže roce se odehrál také první český pohár. Hokejbal byl ale stále v plenkách, a to i poté, co se v roce 1986 začaly hrát první přebory. Stále se hrálo s tenisovými míčky naplněnými vodou a hráčská výstroj byla jednou velkou improvizací samotných hráčů. Když jsme přijeli v roce 1987 poprvé do Českých Budějovic na tehdejší přebor republiky dorostenců, jako mladí kluci, tak jsme koukali s otevřenou pusou na dvě krásné hokejbalové hřiště s mantinelama. S oplocením byl u toho veliký barák, budova, že jo, kde se řešily tady ty organizační věci. A vlastně především v těch Budějovicích byly dány dohromady jakoby takový ty základy hokejbalu. Významný milník zaznamenal český hokejbal v roce 1990, kdy vznikl Českomoravský svaz hokejbalu. To vedlo k mnohem lepší organizaci tohoto sportu a vše se zlepšilo o 3 roky později vytvořením Mezinárodní hokejbalové federace. Vždycky jednou za rok, býval to většinou duben, bývaly v Budějovicích přebory republiky ještě neoficiální a s tím teda, že potom vzniknul Českomoravský svaz hokejbalu, tak se tady ty soutěže začaly potom dělat oficiálně, že začal se hrát extraliga. Dnes se hrají oficiální hokejbalové ligy ve více než 60 zemích světa a největší pokrok zaznamenala zejména výstroj a vývoj hracích ploch. Zatímco například v Kanadě se dříve hokejbal hrával na lakrosových hřištích či asfaltových plátcích, dnes existuje mnoho specializovaných areálů s profesionálním plastovým povrchem. Přijďte fandit na mistrovství světa v hokejbale do Pardubic 1. až 10. června 2017. Vraťme zlato domů!